Vítám vás u 21. dílu mýho let's play na hru Assassin's Creed Origins. Já jsem Jetfix a tady mi běží mise. Je to zloděj. My ho máme chytit. Máme tu poslední dvě vedlejší mise v této lokaci, to je dobrý. Go! Bekania! Cornagi! Get them! No, ale tak musím říct, že tyhle meče nejsou úplně to nejlepší volba, jakou jsem kdy měl teda. To jako fakt ne. Punch them in the teeth! Ne. Tyhle ty meče fakt na takovýhle fight nejsou vůbec dobrý, to ne. Já si vemu zpátky svojí. Do prdele! Já jo nevím, jak se vůbec kreje shiftem, aha. Jsem kokot. Možná, že nakonec ještě by mohly být dobrý ty zbraně. Ale dobrý. Tak počkat, já musím zkusit jednu věc. Jak se s nima blokuje, protože já jsem doteď myslel, že se to dělá, že to bez toho štítu nejde, ale... Ono to jde. Když jde... Jo, dobrý, tak to půjde asi. Uvidíme. Zkusíme to. Did you bring me here to get rid of these bandits? Sure did. I'm extremely smart. Everyone says so. How did a smart boy like you get tricked into working for bandits? I don't work for them. This mean old lady locked up a bunch of us kids. She makes us steal for her. Locked up? Yeah, my sister was going to save us. And she said to meet her in the shipyard by the river. But she never came. Will you look for her? I'll steal you an apple. Hey, you don't need to buy my help. It is yours for free. What is your sister's name? Kawit, and mine's Ifri. If you find Kawit, tell her I'm mad at her. Okay. Oh, wait a second. Not a switch off. Oh. Innocent. Tady v té hře vám vždycky někdo ukáže, jak je zlej, ale pak nakonec to převrátí, takže vlastně není. Ten kluk prostě kradl a vysvětl, že jo, to je jaký kuka, to je piču, ty vole. Co kradeš? Nakonec se z něj zase vyklubalo něco, vole, že prostě nějaká bába, vole, je zamkla a takhle. No moment, počkej, tady je vyšetřování, jako kde to tady mám hledat, jak je to tady obrovský. Must have been a blaze to make Ra jealous. Yes. They say the ship caught fire in the harbor last night. Know how it happened? No. I am just here to repair it. Emir! Met this person, Emir, God. Sir! Ty vole, cože? Vůbec nevím, kde je ta oblast vyšetřování, protože jako tady není ani jedna nápověda. To je sakra velký vyšetřování, ty vole. Kam až můžu? Odsaď, jasně, dobrý. Keep your distance, or I'll break your face. Easy now. Did you see a young girl around the shipyard yesterday? I see lots of girls. Most not worth looking at twice. They would likely say the same of you. If it is information you want, you have just tripled its price. I'd rather throw my coin pouch in the river. Mm-hmm. There must be another way to make him talk. Yeah. Kemer, when? Nesu?
Game on you. Back off, I tell you. I despise thieves and loiterers. Some men only answer to the language of violence. You brute! I will talk! By the limbs of Osiris, you are a cruel man! What happened with the girl? I looked at her twice. The second time, she was stealing my biggest jar of oil. She vanished like a demon in daylight. When I came back, ruffians were destroying my stock! May the lot of you sink to the bottom of the Nile. No, ale ty jsi mi toho moc neřekl, kámo. Teda takhle, ty jsi mi toho řekl jako hodně, to je pohodka, ale... mě to nepřidalo zase až tolik jako do vyšetřování. Tady musí být ještě někdo, s kým bych si mohl promluvit o tom, ne, dělej. Hej, tak co to kurva je, ty vole, ty... Nejlepší je, že mě tohle fakt těžce nebaví. To se trošku snaží nadhodit zaklínače. Ale zaklínače byste to měli krásně udělaný, a ne takhle stupidně. Must have been a blaze to make Ra jealous. Jo, to prostě, ty vole... No, zaklínače byste taky vždycky hledali stopy a takhle, že jo, jasně. Jo, a tam to bylo udělané výborně, luxusně, ale tohle je akorát otrava. Prohledávat nějakou lokaci dokola, ale dokud všechno nenajdete. Colorful sail. Unusual. Aha. No, super, vole, ještě mám filaky. Easy. Není to náhodou ta, co ukradla? Tady je ještě pro vyšetřování, aha. Tady není, ok. Ještě potřebuji najít dva důkazy. Dva důkazy a nevím kde. To je píčovina, tyhle. Co mám ještě dělat? Nevím, prostě ty vole, to... Mě poserte, opravdu. Já netuším, ty vole, co mám hledat, to je prostě... Co to je za srečku? Co s tím vůbec má co dělat ta zasraná plachta, to nechápu taky.
There's the mast from the burnt ship. Colorful sail. Unusual. Heresy as a ship. Shedit? Any Sigiriet? Via Jehuti Hermak. Hobby knit! Ty krávo. Začíná být hodně nasraný a hodně otrávený, protože jako... Bet zu ani er suk emiret med des pasobk. Ale už mám skoro, už mám udělanou jako nějak představu, kde to hledat, ale nevidím kde, no, už jsem ze všech směrů už jsem to v podstatě tak nějak jakoby omezil, ale prostě tady není. Počkat. Nedá se tohle nějak rozbít náhodou? Ne, ok, říkal jsem si, že to náhodou nedá, no moment, tak ještě teda, aha, momentíček, vlastně plachta, co, spadla, nebo něco, stěžeň, nebo tak, není tady něco nahoře? On tam nevyleze, ty vole. Aha, on tam vůbec nevyleze, ty vole. Co to je? Nikde nic není. Nikde. Jsi říkal, že se náhodou nedá líst dovnitř, to se taky nedá. Aha, tady. Aha. Jasně. Ah, the ship was dry docked when it caught fire. Traces of oil. Tak dáme vyšetřování té sestry, a nebo ty vole, nebo ty lodi. OK, to je další stopa, potřebujeme ještě jednu. Co když teďka zajdu za tímhle týpkem, co když něco chce? Jo. Must have been a blaze to make Ra jealous. Know how it happened? No. No ale jako jiná možnost tady není, kde by to bylo. Zbytek už jsem prohledal. Poslední stopa mi chybí, ale nemám nejmenší dušení, kde by to teď mohlo být. Buď se tu něco novýho objevilo, anebo nevím. Tady, co? They kept the children caged. I think I understand what happened. 14 minut, vole, do prdele. Takový zdržení. Gawit stole an oil jar from that oaf of a merchant, then hid until nightfall. Under cover of darkness, she spread oil on the ship and set it aflame. The blaze spread to the whole vessel. While the ship burned, Kawit freed the children held on the docks, but the bandits must have caught her. Whoever owns this ship was responsible for the kidnappings. To jsi chytrý. Jo, jdeme hledat lodě.
child hiding. And there's that colorful sail. The bandits are out searching for the child. Any clue? Nothing. Bards hiding among reeds. We'll scare what? Them out. Should we set the bushes on fire? If we don't find those kids, we... Oh! Nothing yet. Wait a minute! Die already! You cannot escape! Bastard! Hey, hold on. Co to bylo? Proč jste... Proč... Join the dead! Mhm. To jsi se ale trefil. Au. Au, do píče, vole, já s tím neumím. Aha. Tím ho nezabiju, ale že... Nejde mi to s těma zbraněma bez toho štítu. Ale já se nevzdám. Nevzdám se těch zbraní. Mě zajímalo, proč ten blbeček, vole, doskočil na toho kapitána. Hej! No tohle docela vyšlo. Jsem mohl možná ještě přelézt do dalšího křovíčka. Hey, what? No! Ty vole, už jsem myslel, že to neudělá, ten blbec, ty vole, tak. Uva, to je špatný. Anything? I didn't imagine it. Hey! You die! Hey! Ha! Yeah! Dobrý. I need to talk to that child. Your brother sent me here. Where is Kawit? They took her and everyone else to a house in the city. Some rich lady named Gaia owns it. It's by the temple of Hafor. Will you save my family? By the Mother Goddess, I will. tohle je blíž asi, bych řekl, ne? Okay. Doběhnem tam. Some awesome soup. A baby, yeah, I eat you. Oh! Where are you? Oh!
čo? Čomu se mi nechce věřit? A najednou to ne, musí být až v té oblasti, aha. Myslím, že tady jsou další strážní. Mám všechno důležitý, zabitý. A teď potřebujem dolů, že dovnitř asi, že? Já jsem říkal dolů, ale to mi nepřijde moc dolů. Kurvávala, jak se nám dostat do piče. Tady? Jedině? Jo, okej. I do not have the key to your cell. Then go get it from one of those sunstruck cows of bandits. Go and get the key from those waxful brains. To jo, ta seňu tam ale zrak, vole. Dokonce až vidí klíč. To je neskutečný. I've got the key. Live forever. Did Nessem knew? No, young Ifrit did. Where is he? What do you mean? I followed you the whole way. Take Matsya home. Go. Why don't you go with them? I'm going to track down that Roman bitch who did this to my family. If you want to help me kill her, meet me at the house of Nef. Okay, to ještě není konec. Do prdele. Ty vole, 3300 expo je dobrý, ale její 24. To je sexy. Dobrý, máme, koukneme se na schopnosti, možná bychom mohli mít 4 dovednostní body. OK, to je perfektní. OK. Co tady ještě máme? Dvojstřelec mě nezajímá, agresivní orel. OK, to si dáme. To je hodně dobrý.
Nice. To se mi líbí. Laia. Ne. OK. To je hodně dobrý. Tak, teďko, a máme ten úkol furt nebo ne? Vedlejší, je chutná jí, že no ne. Hlavní taky ne, tři události ne, nevím to počkat. Musíme najít. To je ono? O, do prdele, jo, je to ono, ale má to teda trošku jiný. To je až na od třicítky, to se pak bude muset jako vrátit, nebo co? To se posrat, ne? OK, takže další vedlejší úkol, hovna o 26. minuta, výborně. Ježiši. No dobře, takže já to tady ukončím, protože tohle nemá cenu, nebudu to hrát schválně přes 30 minut. Takže díky za to, že jste se dívali, každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mýho kanálu strašně pomůže, potěší, já za ní moc děkuju. Pod videem uvidíte ještě můj Facebook, tak nezapomeňte lajknout a my se vidíme asi u dalšího dílu. Mějte se, čau.